Ukončte teplý výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická.
a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlov.
Příští stanice, hlavní nádraží, cestu na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Florence, přestup na linku B. Nádraží Holešovice, přestup na linky S a další vlakové spoje.
Nádraží Holešovice.